Srdce je pumpa. Je vlastně rozděleno na dvě části, na pravostranu a levostranu. Do srdce přitéká odkyslená krev z těla do pravostranných srdečních oddílů. Odtud je přičerpána do plic. Zde je opět okysličná, zde dojde k výměně plynu a ta okysličná krev je přičerpána potom zpět do levé strany srdce. Odsud teda odchází okysličná krev do těla a tím jsou zabezpečeny naše orgány dostatkem kyslíku. Srdce samo o sobě se také okysličuje nebo zásobuje, abych to správně dodala. A to tak, že vlastně tepny, které odstupují hned po výstupu aorty z levé komory, se jmenují koronární tepny a tím je přiváděn krev s kyslíkem přímo do srdce. Co se týče funkčnosti srdce, tak srdce bije asi 70 tepů za minutu. Každým tepem je vypuzeno do těla asi 80 ml krve, což je asi 5 litrů za minutu a asi necelých 8 000 litrů za den. Když si to představíte, tak lidské tělo má objem asi 5 až 6 litrů krve, takže srdce přepumpuje za minutu vlastně celkový objem krve. Když teda vynecháme faktory, které ovlivnit nemůžeme, jako je věk, pohlaví nebo genetické predispozice, tak nám potom zůstávají ty faktory, které jsou ovlivnitelné. Je to kouření, stres nebo životospráva. Řadí se sem jak výživa, fyzická aktivita, ale i kvalitní spánek. WHO neboli Světová zdravotnická organizace doporučuje minimálně, co se týče sportovní aktivity, asi 150 minut aerobní aktivity týdně, rozdělené teda do těch 7 dní a doplněnou nejlépe při zvýšení teda nějaké fyzické zátěže o 2x silový trénink velkých svalových skupin. A pro doplnění, co to je aerobní aktivita a střední zátěže, tak je to třeba tanec nebo chůze, ale celkově se jedná o nějaké cvičení, při kterém je člověk schopen říct ještě jednoduchou větu, ale už není schopen si zaspívat. Tak určitě by to měl být kvalitní spánek. Každý jedinec je trošku jinak nastavený a vyžaduje jiný počet hodin spánku. Doporučuje se teda alespoň těch 6 hodin spánku denně. A co se týče kvality, tak určitě by se mělo vynechat těžší jídla, celkově aspoň hodinu a půl, 2 hodiny předtím, než si jde člověk lehnout, tak nejíst. A pokud jsou partnerem vnímány, nejčastěji to teda bývá partner, kdo to vnímá, chrápání, tak je potom dobré se nechat jít vyšetřit do spánkové laboratoře, protože to samozřejmě snižuje kvalitu spánku a zhoršuje to další funkce, jak kognitivní, tak ale i srdeční. Bolí například při infarktu a bolí z nedostatku kyslíku. To znamená, jak jsme si na začátku řekli, že srdce je zásobené krví z venčitých tepen, tak tam, když dojde k ucpání té tepny, tak dojde vlastně k až později i svalové nekróze, odumření svalu srdečního a v tu chvíli opravdu při tom, když srdce nemá kyslík, tak bolí. Existuje takzvaný broken heart disease, neboli Takotsubo kardiomyopatie. Je to vlastně srdeční onemocnění, které se opravdu dočistně překládá jako nemoc zlomeného srdce. Je to způsobeno enormním množstvím vyplavení katecholamínu do krevního oběhu, které je buď dáno nějak psychickým stresem, anebo fyzickým stresem. Ale teď nemyslím to, že vás každý den zlobí děti, nebo máte doma hádku s partnerem, která je ale ne až tak hrozná, to je spíše psychosomatické svírání na hrudi, ale opravdu enormní stresový zážitek, že vám umře třeba někdo blízký, nebo že se strašně moc vyděsíte někde, tak tohle toto může způsobovat. Potom z těch fyzických příčin by to mohlo být třeba vysoké horečky,
nebo i mrtvice, která tady k tomu vede. Ta nemoc zlobeného srdce se léčí stejně jako infarkt myokardu. Tam teda nedochází k uzávěru tepny, takže se nepoužívají stenty ani bypassy, ale používá se podpůrná léčba na srdeční nedostatečnost. A není dobré to podcenit samozřejmě. Určitě je potřeba při symptomech, jako je svíravý pocit na hrudi, s pocitem, že vás někdo jako obepíná obručí nebo máte velký tlak na hrudi, studený pot, dušnost, určitě vyhledat lékaře. Takové ty svíravější, ale lehké pocity, které se opakují třeba právě, když děti zlobí nebo šéf zlobí, tak to není od srdce. Jo, většinou. Samozřejmě, pokud je tam nějaký srdeční diskomfort, tak je lepší jednou navíc vyhledat lékaře, než něco podcenit. Věnovat se pravidelně sportu, nekouřit a snížit alkohol na minimum, když to jde.